Nadšení běžci by neměli propásnout přihlášení na čtvrtý ročník T-Mobile olympijského běhu, který proběhne v Ostrově 19. června. Registrace probíhá do 12. června pouze online. Na místě není přihlášení do závodu již možné. Od 1. dubna se hradí poplatek za registraci ve výši 150 korun, na 350 přijde včetně originálního funkčního trička. Děti mají registraci zdarma. Novinkou je tentokrát i tričko pro děti za 150 korun. Registrace je možná na uvedených internetových stránkách.